Česká čtyřkařská štafeta vybojovala ve finále mistrovství světa 7. místo. Tak pánové, jaké byly z vašeho pohledu dnes ty úseky? Tak já jsem měl jako v rozběhu za úkol předávat na čele, což si myslím, že se mi povedlo. Ještě jsem neviděl záznam, takže nevím, jak to bylo za mnou, ale myslím si, že jsem byl na čele. A jsem spokojený se svým výkonem, jelikož na to, že to byla čtvrtá čtvrtka, tak ten split byl pořád okolo osobáku, takže jsem spokojený. A pak už to bylo na klucích. No, určitě to bylo těžší jak včera. Soupeři byly mnohem vyrovnanější to startový pole a já jsem teda měl docela těžký soupeře. Myslím, že bylo na čtvrtky. Na seběhu to bylo poznat, co jsem se nedostal dopředu, byl jsem tam zavřený z obou stran a pak už jsem se zastavil na dvoustovce a rozbíjel se. Znovu bylo dost těžký. Já už jsem byl docela dost tuhej, taky čtvrtá čtvrtka, ale ne každý má takovou možnost být 4 čtvrtky na mistrovství světa, takže já jsem si to užil. Užil jsem za Francouzem, to mě trochu brzdil, ale teda se nic dělat, za mě to bylo super. Bohužel soupeři byli celkem dost rychlí, dostal jsem kolik s menší ztrátou, tak jsem si povídal umístění a dobyl před Francouzem. Tak gratulujeme k 7. místu, národní rekord se taky počítá, takže určitě úspěšná reprezentace, díky.